se sjíždějí na vhazování. Jeden na jednoho. Rychle střílí. Skóruje, ale do vlastní branky. Pardubický tým má kotouč. Ještě to schytal. Přes střed. Pálí příklepem. Byl nážený na mantinel. Pardubický tým jede s pukem. A máme tu zakázané uvolnění. Po takovéhle ráně by si měl zkontrolovat zuby, jestli je má všechny. Kol. Získal puk. Dostávají se do postavení mimo hru. Sudí dává signál pro vhazování. Cílí. Kolář nahodil puk do útočného pásma. A máme tu další zakázané uvolnění. Bude se vhazovat. Další zákrok. A brankář tohle prostě musel chytit. Prohrávat o dva góly krátce po začátku zápasu, to by se jim vážně nelíbilo. Ve středu. Harju. Střílí na bránu. Látal se dostává ke kotouči. Jeden na jednoho. Poklažená kombinace. A tohle je offside. Jsme připraveni na vhazování. Vhazování vyhrává Pardubice. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen za napadení. Pardubický tým se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je jejich dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dostane i další. První přesilovkové formaci mají skvělou útočnou sílu. Přes střed. Trefil tyčku! Je za brankou. Předávka zachycena. Střílí puk. Reflex golmana právě zachránil jeho tým od dohánění dvoubrankového náskoku v první třetí. Střela na branku z místa před brankou. Puku se zmocňuje Pardubice. Nepodařilo se mu přihrát. To je offside. Připravují se na vazování. Harju. Střílí. Znovu zákřa. A zase to vykryl. Pardubický tým má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Zastavil přihrávku. Nasadil svižnou ránu. Rychle pálí. Znovu rána. Rozhodčí bude vylučovat. Pálí zvoje. Je vyloučen za nedovolené bránění. Pálí na bránu. A kotouč dostal. Kolář. Vyhazuje puk ze třetiny. Puk získal Madden. Střílí puk na bránu. Kolář. Pula. Vyhazuje puk ven z obraného pásma. Pula. Nahazuje puk do pásma. A tím se mu podařilo udržet tým před koncem první třetiny ve vedení. Dva na jednoho.
další zákrok. Celou Puchu se zmocňuje Pardubice. Čas vypršel a první třetina je za námi. S golovým stavem 1-0. Akce opět začíná. 1-1. Kousám pod brankou. Ještě že to chytil. Dvoubranková ztráta by se těžko doháněla. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává Pardubice. Zachytil puk. Rychlá střela. Obrana blokuje střel před dálkou. Opět chytá. A jede s pukem do útočného pásma. Na radě střílí z přihrávky. To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel lize. Pěkný gol. Pálí zvoje. Pardubický tým si bere kotouč. Jeden na jednoho. Tvrdý konec. Rychle střílí. Polář. Jeden na jednoho. Zacharov. Za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Pardubice. Střílí puk na bránu. 2-1. Tvrdě napálil puk. A drží moc dlouho. A máme tu hazování. Hazování vyhrává Pardubice. Stálí. Tvrdý konec. Ještě to schytal. Drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Hráči se sjíždějí na vhazování. A potom zůstává na holi Hariu. A sadil svižnou ránu. Pardubický tým, Cyberpuk, zachycení přihrávky. Cyberpuk, rozhodčí ponechává výhodu. Je za brankou. Bude vyloučen za nedovolené bránění. Hazování vyhrává Pardubice. Pardubice, další základ. 1-1.
stojí sám před brankou. Do konce druhé třetiny zbývá jedna minuta. Střel přítokem. A blokuje střelu, perfektní práce. A máme tu konec druhé třetiny. Skóre je 2-0 a teď si dáme přestávku. Jeden na jedno, vypálil puk z místa před brankou. Golman drží kotouč. Sudí dává signál pro vhazování. Střílí na bránu. Oleš. Tenhle borec jakoby ani neuměl odpočívat. Je to spíš defenzivní bek, sice tolik neboduje, ale svým... Zdivní! Rychlá střela! Máme tu další střelu! Opět zastavil puk! Bude se vhazovat. Vhazování pro... Ua! Jeden na jednoho. Cílí! Zakharov si odseděl trest, což znamená, že jeho tým má zase všechny hráče. Předávka zachycena. Ve středu. Je volný. Střílí puk z místa před brankou. Zachytil puk. Stojí sám před brankou. Brankář podržel puk. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Vypálil puk. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Jsou připraveni na vazování. Že si kontrolovat kotouč tak dlouho, že prostě jen čeká, než se brankář pohne a pak rychle vypálí. Střílí puk na bránu. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Jeden na jednoho. Pardubický tým s pukem. Pardubický tým si drží puk. Hrdý špec. Pardubický tým se zmocnil puku. Vondrka zdává se puku. Posílá puk dál. Opět zastavil puk. Vondrka. Bere puk do útočného pásma. Pálí na bránu. Zblokovaná střela. Pardubický tým má kotouč. Nevolný. Cílí puk z místa před brankou. Středem. Cílí puk na bránu. Brankář drží puk moc dlouho. Se opět začíná.
Hazování vyhrává Pardubice. Dva na jednoho. Tvrdě střílí z přihrávky. Jeden. A puk má Pardubice. Dva na jednoho. Tvrdý pád. Golman drží kotouč. Podívej se, jaký má tento brankář perfektní rozklek. Ano, jakoby úmyslně odkrýval mezeru mezi betony a provokoval střelce. A pak na poslední chvíli zasáhne. Pálí na bránu. Pálí puk na bránu. Zachycená přihrávka ve středním pásmu. Pardubický tým sbírá puk. Jeden na jedno. Dává tvrdou ránu. Neuvěřitelná klička. Posílá dělovku. Wonder Cup. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Jan v akci.